Čau lidi, máme tady další video, takže je to moje večerní skincare. A teď si dáme tento krém. Možná si budete říkat WTF, není to klučičí a nepoužívá se na plegne. Používá a počkejte, to tu není nikde v češtině. Počkej, v angličtině. To není anglicky ani. Jako je to anglicky, ale to, co hledám, tu není. Je to z Koreji, jsem se teď dozvěděla, tento krém. To 12 metrů. 50 gramů, takže no to je jedno, jdu si dodat. Já to někdy používám, někdy ne, protože tento krém je jako důležitý pro mě, jo. Pro vás, jestli ho máte tak jako moc nepoužívejte, třeba jenom večer nebo ráno. Ale lidi, fakt jo. Já udělám takové video, kde mluvím o svých produktech. Už to moc nemám. To asi nebudu teďka používat, asi. Dobrý. Jako voní to celkem hezky, ale lidi. Lidi, já jsem teďka měla moči, jste si někdo mohli všimnout. To je strašný. To fejkové. Jinak jsem jako močitaril neměla ještě, to ještě koupím teďka někdy. Ale strašně drahé, jako není to strašně, stojí to 60 korun, ale tak jako je tam 6 knedlíčků a je to malé, takže to je strašně dobrý na tabletě, ale někdy to tak pálí, že musíme otevřít až okno. Já to ani moc nepoužívám. Že tak už to mám. A teď poslední věc, a to je hand cream aloe vera. Vydrží to 24 hodin, je to hezky studené, není to lepkavé, je to z Rossmannu a tohle doporučuji lidi, protože pak třeba já jsem měla takové popraskané ruce a ono, jsem si to dala teďka nedávno, to používám vlastně asi tak 3 dny a strašně mi to pomohlo, takže doporučuji. Čau, bude další video.